No jo. Čus, tady Pavrty Noob a mám tady další video ze hry Fortnite. Dneska tady máme další pár zabití, dalších pár úmrtí, ale což je neuvěřitelný, tak dneska máme i první win. Takže jdeme na to kouknout. Máme tady nový skin, strašně se mi líbí a hned ho vyzkoušet. To bylo skoro dobrý. Tak co bude? Kde seš? Pojď, zabiju, zabiju! No jo, takhle se na ně musí totiž. Byl jsem pomalej. Pojď, stavím, stavím. Kde jsi, kde jsi? Tamhle. Tady je, dokonce. Já moc stavit neumím totiž. Ale uhejbat musím umět. Kde pak jsi? Kde pak tě mám? Nesmíš mě překvapit. Rozumíš? Ha. Nádhera. Ještě jednou. No jo. Kdo si počká, ten se dočká. Tak. Co bysme neskusili trefit? Oho, výborně. 110. To jsem úplnej dement, úplnej hloupej. No, to jsem posral. Dobrá trefa. A je. Slyšel jsem ho. Tamhle. No tak to byl ale úžasný hit, protože jsem to nečekal. Kde jste kdo? Nebo mi někdo střílí? Jo, tamhle. Ještě dáme jeden? Vedle? Jo, jo, ještě jeden. Nádhera. Ty máš málo zdraví, chcípni už. Kde? Chci ho zabít. Je to boj, ale dám to. Někde skovaný. No jo, tak se to dělá. A dělat se to má. A zabil jsem ho, to je jakoby důležitý, ne? Muset zprasit jinak asi. Zajímavý to je.
Ten ještě někdo flušuje ty granáty, že jo? No to seru. To by špatně skončilo totiž. Mám málo nábojů, málo všeho. A navíc to jsou nějaký tryhardi. To je velký noob jako kámo. Toho musím zabít, i kdybych nechtěl. Já si jaky myslím. Akorát fakt by to chtělo už tu brokovnici jako. No. Já si ji vemu normálně takhle. Aha, tam je. No jo. I to se stává, kámo. Potřeba, aby se otočil na mě. No jo. Tak pojď. No, to jsem se nechal snipenout. Jsem hloupý. Pojď, zabij ho, zabij ho, zabij ho. Výborně. Jeden hit. Trevo. Druhý hit. Famózní. To asi umřu, no. Protože jsem nečekal, že bude jakoby... Dobře to udělal kluk, no. Jako nekompromisně řekl bych. To je hrozný. Ve vzduchu jo. Divný. No. Tohle je průser. No jo. Dobře jsem to vymyslel, jsem viděl na videu. Akorát přemýšlím, odkud mě pražil ten z druhé strany. To jsem se chtěl skovat. A akorát jsem umřel. To jsem prostě jako nevymyslel. Tak teďka bych mohl dopadnout přímo sem a vzít si tady pistolku. Yeah! Tak to byl free kill takzvaně. Ale dobrý, počítá se.
Aha. Ho! Taky zajímavý kill. Dost blbý. To už jsem si říkal jako... No, 8 HPček, to je takový jako je... Spíš se jít zahrabat, ale... Tak jo, tohle špatně dopadne. Ta sviňárna. Kde? Dobře mě utrepkoval. Jo, slyším ho. No, tak se uklidníme. Tak se uklidníme, no. Přesně tak. Nezbývají si jenom, než si ho rychle vzít a doufám, že neschýpnou. Tak to bylo hodně srabácký. Tak to je hodně trapná výhra, ale je to tam, takže já mám radost. Aj. Tak jo, pokud si můj trapný win s robotem líbil, určitě zanech like. Pokud ne, dej komentář, napiš mi proč. A nezapomeň odběr se zvonečkem. A uvidíme se u dalšího videa. Čus.